Hezký dobrý den, vítám vás při sledování zábavné soutěžní hry televize Barrandov, která se jmenuje Česká tajenka. Ještě než se pustíme do klasického představení našich soutěžících, ještě než se pustíme do tajenek, dovolte, abych přispěchal s informací, která se týká dnešního jackpotu. Ten má hodnotu 25 tisíc a k tomu 200 korun. Krásná částka, o kterou se bude hrát, a myslím si, že svůj názor by na tuto částku mohli říct naše soutěžící. Paní Pavla, hezký dobrý den. Dobrý den. Za co byste utratila peníze jackpotové, to znamená těch 25 200 korun? Kam by to letělo? Do čeho? Tak, asi cestování a domov. Dobře, vítám vás. Vy jste přijela z Hradce Králové, vy jste vítězkou minulé České tajenky. Pokračujte, co vaše práce, koníčky, musím vás trošku představit, protože teď si jistě dívá spousta diváků, kteří vás třeba ještě úplně neznají. Povídejte. Takže jsem finanční poradkyně. Tak mezi mé záliby patří to cestování, četba, taková ta klasika. A jak jsem již minule zmínila, dřív jsem jezdila do zahraničí a teď zůstávám teda spíš v Čechách, protože opravdu je tady toho hodně. Objevujete Českou republiku. Za to jsem vás minule pochválil, jestli si dobře pamatuju. A když řeknete, že čtu klasiku, tak já hned vidím Jiráska, jo, tak vidím to ne, Sohlavce. Tak. Co čtete? Takže cestopisy, potom čtu druhou světovou válku docela ráda. Občas nějakou tu humornou knihu, aby si člověk taky odpočinul a nemusel přemýšlet. Takže takhle spíš, no. A jste z Hradce Králové a řekněte mi, funguje ta rivalita Hradec Králové Pardubice? No tak určitě. Takže vy jste na té barikádě v Hradci a když přijde někdo z Pardubic, tak mu hned poškrábete auto. No, teď bych to moc nezdůrazňovala, protože parkuju v Pardubicích. Ajajajajaj, tak řekněte zdravím Pardubice. I když zdravím Pardubice. Hradce, teď jsme ale zakopali. Hradec je prostě Hradec. Dobře, zakopali jsme teď na chvilku válečnou sekeru, protože přece jenom parkujete v těch Pardubicích, aby se něco stalo. Dobře, vítejte v České tajence. Děkuji. Rád bych přivítal také paní Věru. Dobrý den. Dobrý den. Nejste z Pardubic? Nejsem z Pardubic. Odkud jste přijeli? Jste z Prahy. Co děláte? Už nic. Je, tak vy jste rentiérkou českého státu. Od září v důchodu. Celý život jsem učila v mateřské škole. Ještě jsem 2 roky přesluhovala, abych si dovedla dětičky až do školy. A teď už zaslouženě odpočívám. Zbývá čas na koníčky? Zbývá, ale čemu zase se s dětmi. Zase s dětmi, co to je? Můj koníček největší je Sokol. Vedu děti od svých 15 let. To slyším velmi rád. Ve sboru jsem pomáhala 20 let pěveckém. A teďka povedu aspoň kroužek tvořivých ručiček ve své školce. Vy byste asi úplně, jak vás tak poznávám asi tu jednu minutu, vy byste asi nemohla nikdy odpočívat. Vy musíte pořád něco dělat. Vy jste taková činorodá žena. No, tak když odpočívám, tak luštím třeba sudoku. Nebo se díváte na Českou tajenku. Kriskrosy, nebo se dívám na Českou tajenku, přesně. Kdo vás přihlásil? Já. No, tak jste to udělala. Dobře, připomínám základní pravidla. Jedno písmenko 100 bodů, 800 bodů pro samohlásky a 2000 bodů je za uhodnutí tajenky. Pojďme se do toho pustit. Je zde dnešní první soutěžní téma a to zní chybné předpovědi Britů. Hádat začíná paní Věra. Zadání pro vás. Tedy britský předseda vlády David Lloyd George řekl roku 1934. Co? K jako Karel, T jako Tamara, S jako Simona, R jako Rudolf. Ale Pavla může. N jako Nataša, P jako Pavla, D jako Dana. A teď opět paní Věra. V jako Věra. Ano. 900 A jako bodů. Alena, E jako Eva, O jako Olina, U jako Uršula, I měkké. Ano. Prosím, R jako Řeřicha, Mo jako máma, C jako Cyril. To budu hádat. Chce hádat paní Pavla. Já si to nechám. Počkejte, já se vás na to musím nejdřív zeptat, pak mi až odpověste. Takže se vás ptám oficiální cestou, můžu klidně poslat okolkovanou a orazítkovanou žádost. Hádáte vy ano nebo ne? Ano. Dobře, necháte si to. Já vám ještě dám zadání, ať se do toho pustíme kompletně se vším všudy. Chybné předpovědi Britů, to je naše hlavní téma. Britský předseda vlády David Lloyd George řekl roku 1934, co? Věřte mi, Německo není schopné vést válku.
Je to tak, tedy ta tajenka pochopitelně. Body získáváte, máte krásných 4800, ale teď se do toho pustí Pavla. A na vás se těším. Britský spisovatel John Langdon Davis řekl roku 1936. Co? N jako Natasha. A jako Alena. E jako Emil. I jako Ivana. O jako Ondřej. U jako Uršula. D jako Dana. T jako Tomáš. Y. Ano. H jako Hana. L jako Lída. Já bych hádala. A chce hádat Věra, chce vám to všechno vrátit i z úroky. Za mě nějak brzy, ale přece jenom je to vaše volba. Riskujete vaše body. Pavlo, co vy? Hádáte ano nebo ne? Budu hádat. Dobře. Koukám, že sledujeme rychlou, efektivní hádací tajenku. Chybné předpovědi Britů, to je naše hlavní téma. A teď to zadání pro Pavlu, protože ona právě teď bude hádat. Britský spisovatel John Langdon Davis řekl roku 1936 co? Prosím. Za 30 let budou lidé pracovat jen 3 hodiny denně. Jak se hluboce mýlil John Langdon Davis v roce 1936. Je to pravda? Body získáváte, dámy. Máme 55 vteřin čas, pojďme si zaspívat nějakou píseň. Vy přece chodíte do toho sboru? Ne, nebudeme. Pojďme se podívat na body. Paní Věra, za tu první hrací část 4800 bodů, Pavla 7000. Ta je ta zkušenost. Paní Věra je poprvé, má premiéru v České tajence, ale myslím, že se nemusíte vůbec za nic stydět, protože jste začala velmi dobře, velice hezky. Pojďme sledovat dál Českou tajenku, pojďme se podívat na další část prvního soutěžního kola. Důležitou součástí každého soutěžení je ten první přístup a to, jestli člověk je pod tou palbou trémy, anebo není. Pavlo, jak vy jste na tom byla, když jste byla poprvé v České tajence minule? Měla jsem trému a teď mám taky obrovskou trému. Neblázněte, ale jo. Vůbec z vás nic takového nejde, toho nervózního, ty vlny, které směřují směrem ke mně, jsou úplně v pohodě. No tak to buďte rád, že to k vám nesměřuje. Věro, vás se také musím zeptat, protože vy jste poprvé v České tajence a máte premiéru. Jak vy to prožíváte? Já nevím, je to úplně jiný než doma. Ale zatím to zvládáte dobře, 4800 bodů, zatím to funguje tak, jak má. Víte co, dámy, pojďme tedy na tu trému zapomenout a já vás teď ponořím do tématu, protože já ho rovnou nabídnu. Dámy a pánové, Václav II. To je téma, které nás právě teď bude bavit. Začíná Pavla bez trémy. Zbraslavská kronika zaznamenala podivné chování krále Václava. Teď vy. N jako Natasha. K jako Věra. Karel. S jako Simona. R jako Ruda. V jako Věra. A jako Alena. E jako Eva. I jako Ivana, M jako Marie. Č jako Čeněk. Pojďte, potřebujeme další impuls. D jako Dana. Pavla. Z jako Zuzana. T jako Tomáš. P jako Pavla. Písmeno. B jako Božena. Paní Věra. L jako Lída. Budu hádat. O jako Olina. Chce hádat Pavla. Předtím o to zaznělo, bylo to rychlejší, vy jste to vestřelila, ten projektil se dostal k nám. Věra, co vy na to? Hádáte vy ano nebo ne? Tedy ne, dobře. Nevím. Pavlo, můžete vy. Přečtu vám zadání, doufám, že jste si jistá, i když vlastně vy riskujete pouhých v uvozovkách 500 bodů, tedy 5 písmen. Václav II. Zbraslavská kronika zaznamenala podivné chování krále Václava. Pavla, čte tajenku. Za trest si sám pálil lítka hořící svíčkou. Plně to cítím. Je to dobře, je to správně.
Body jste získala, no a pokračujeme dál opět hlavní téma Václav II. Věrko, vy teď budete získávat body. Proč si král Václav tak bolestivý trest uložil? Můžete. K jako Karel, S jako Simona, V jako Věra. Máte 2900 bodů. Rudolf, O jako Olina, I jako Ivana, E jako Eva, A jako Alena, T jako Tamara. Může Pavla. U jako Uršula, P jako Pavla, D jako Dana, diskotéka třeba. N jako Nataša, H jako Honza, Ř jako Řeřicha, M jako Martin, Ž jako Žaneta. Minuta dokonce. B jako Božena. Y. Čekám L jako hádání. Ludmila. Dobře. Š jako Šimon. Řekl jsem, čekám hádání. Když jste řekla to písmeno, tak paní Věra udělala to už jako nemá cenu, to už nemá význam. Tak jste si to tedy sama dohádala. Já přečtu ještě to samotné zadání, ať se na to můžeme hezky podívat komplexně, tak jako globálně. Václav II. Proč si král Václav tak bolestivý trest uložil? No a Pavlo, na vás je, abyste přečetla tuto vámi doluštěnou tajenku. Můžete? Že nevyslyšel oprávněnou prosbu ukřivděného muže. Naprosto přesně, je to tak. Končí první hrací kolo. A já už znám jméno finalistky, ale pojďme to hezky postupně vyhodnotit. Ve druhé části Pavla 7400 bodů, Věra 4400. A celkově Věra 9200 a Pavla 14400 s dnešní první finalistkou. Gratuluju. Děkuji. Skvělý výkon. Pojďme se podívat na mezihru. Je zde celkem 5 polí, dvakrát nic, ale také 3 ceny. Které? Sada příborů Rio od společnosti Kika nebo roční předplatné časopisu Interview a třetí cenou je kosmetika Baby Sensitive. Co volíte, Pavlo? Dvojku. Dvojka. Máte sadu příborů, gratuluju. Paní Věra? Pětku. Ať tam máte cenu. Máte roční předplatné a dneska se daří a to se mi líbí. Já si myslím, že ta třetí cena byla na jedničce. Dobře, nebyla tak na trojce. Byla tam. Druhé nic bylo na čtyřce. Pavlo, vy postupujete do finále, ale Věrko, vám musím ještě jednou poděkovat, že jste přijela. Tady máte ode mě cenu útěchy. Předplatné na čtvrt roku. Tento časopis, tedy sedmička, vám bude pravidelně docházet do schránky. Mějte se moc dobře. Poslední otázka. Jak jste si to užila? No, užila, ale lehčí témata by mohly být. Ale tak to by byla zase nuda. Když vám tady dáme něco, co byste věděla, to by vás ani nebavilo. To byste se ani doma nekoukala. Řekla jste si, to už vím, proč mi to tam dávají. Za půl roku přijdete? Uvidím. Já vás rád uvidím tady. Mějte se moc hezky. Naschledanou. Výborná hra. Jedeme dál, sledujete Českou tajenku. Před námi je druhé soutěžní kolo. Stále sledujete Českou tajenku, jste na televizi Barrandov a ještě než se pustíme do další části našeho soutěžení, to znamená, než najdeme druhou finalistku, tak bych vás všechny mohl seznámit s tím, jak to vlastně dnes vypadá s aktuálním jackpotem. Dnes se na konci bude hrát o částku 25 200 korun. No a musím se přiznat, že teď se těším, protože ve druhém kole nás čekají dvě premiéry. Rád bych přivítal paní Ludmilu, dobrý den. Dobrý den. Rád bych přivítal také Terezu, dobrý den. Dobrý den. Začnu tady u paní Ludmily. Vy jste přijela odkud? Ze Žadce, z Podbořan. S největší pravděpodobností už si užíváte zabezpečení státu, to znamená, že jste rentiérkou České republiky. To jsem se tady naučil od kolegyní důchodkyně a důchodců, ti to tak krásně používají. Co vaše rodina a koníčky? Koníčky. Máme doma psy, nějaký hospodářský zvířata, no ráda chodím na procházky a ráda chodím tancovat.
Vy chodíte ráda tancovat a na co? Na nějakou rockovou kapelu anebo na dechovky? Dechovky, když je moderna, tak jaký zatancujeme. Prostě hodíte bokem na cokoliv. Když je dobrá nálada, dobrá hudba, dvě deci vína, když máte jen tak jako na zahřátí, tak aby to fungovalo. Já moc nepiju, protože jezdím. Protože vozím muže, tak... Jo, tak já už vím. Muž si užívá. Muži, pojď na tancovačku. A on řekne, jasně, ale pouze, když mě odvezeš. Ano. Tak on si dá dvě deci. Ne, on pije asi pivo. Tam od vás Žatecka, takže si dá nějaké... Ale tak to už nebudeme pitovat a vy tančíte. A tančíte s mužem? Ano. Musíte ho podpírat, když někdy hodně pije? Ne, nemusím. On to zvládá. On to zvládá. Dobře, takže oblíbený tanec, nebo nejoblíbenější, polka, valčík? No, to je od té dechovky všechno. Prostě všechno, outsida, umcida. Dobře, koníčka, máme co rodina? No, tak mám 4 děti, 9 vnoučat, 6 pravnoučat. Vy už to máte takhle krásně, no tak to je velká paráda. Paní Ludmilo, vítám vás v České tajnce. Kdo vás přihlásil? Nevěsta. Nevěsta, teď se úplně neorientuju. Snacha. Jo, nevěsta, snacha. Teď už jsem říkal nevěsta, jako že byste vy něco plánovala, chystala někde. Snacha, dobře. Takže snaše, děkujeme a ať se vám daří. Děkuji. Vítám také Terezu, dobrý den. Dobrý den. Vy se tady smějete jak sluníčko už od začátku, ani jste se nepustila do soutěžení. Vy jste odkud? Já jsem z Prahy. No, vy jste přivezla záplavu svých blondětých vlasů. No. Co vaše práce a koníčky? Tak dělám modeling, hostesku, takže práce dost. Jo, tak proto, jo, vy jste jako modelka, jako že jdete na molo a předvádíte. No, spíš focení, než jako úplně, že bych chodila v prádle někde, to ne. A fotíte jako třeba, jako i třeba snímky lehtivější? No, jako decentní, úplně ne, jako... Takhle, ale... No pojďte mi to vysvětlit, mě to zajímá. Dívá se spoustu mužů a ty teď jistě zbystřili. No, ne, jakoby takový třeba černobílý akty nebo glamour a tak úplně jako lehtivý, ne. No teda, aby se ale... to dalo někde použít, takhle asi. No tak až budete mít nějakou výstavu nebo nějakou prezentaci, pozvěte nás, my tady určitě, s klukama od kamery rádi jo, přijdeme. Dobře. Dobře, Terko, připomínám základní pravidla. 100 bodů za písmeno, 800 bodů, abyste mohli hrát se samohláskami a 2000 bodů je za uhodnutí tajenky. Pojďme se pustit k dalšímu tématu. Jsou to rozpočítávadla. Trošku se vrátíme do dětských let. Myslím si, že to bude stát za to. Paní Ludmilo, zadání pro vás. Prosím, dobře poslouchejte. Čáp sedí pod dubem, hraje v karty s holubem. Je to rozpočítávadlo podle Karla Jaromíra Erbena. Můžete hádat. B, jako Božena. D, jako Duben. K, jako Kamila. Ano. L, jako Ludmila. M jako Marie. Bohužel, paní Ludmilo, může Tereza, prosím. N jako Nela. Z jako Zuzana. Mm-mm. Opět vy. H jako Hana. 800 bodů máte. U jako Uršula. O jako Olina. I jako Ivana. Mm-hmm. Č jako Čáp a jako Alena. Ano, čekám hádání, ne. P jako Petr, E jako Eva, J jako Jitka. Ano. Můžu hádat. Teď chce hádat Tereza, paní Ludmilo. Přečtěte si to a řekněte mi, jestli budete hádat vy. Já budu hádat. Dobře, budete hádat. Rozpočítávadla, to je naše hlavní téma. Karel Jaromír Erben napsal toto rozpočítávadlo. Čáp sedí pod dubem a hraje v karty s holubem. Pokračujte dál, prosím. Holubička pláče, že jí snět koláče. Naprosto přesně. Rozpočítali jsme to, body získáváte. Teď máte šanci ukázat se vy, Terezo. Zadání pro vás. Krokodýl, krokodýl, troje boty prochodil. Tohle je podle Josefa Kainara. Můžeme? K jako Kamila. R jako Roman. D jako David. S jako Sára. M jako maminka. Já mu to tady vzdycháte. N jako Nela.
Máte 800 bodů. O jako Olina. A jako Andrea. To jako Tamara. U jako ucho. E jako Eva. Ž jako Žížala. Jde to, když se chce. Z jako Zuzana. Ano. L jako Lenka. Prosím písmeno. V jako Věra. Ano. Š jako Šárka. Dobře. Č jako Čeněk. A poslední písmeno? B jako Blanka. Čekal jsem, že paní Ludmila řekne, já bych chtěla hádat, abych se protančila k tomu výsledku. Vy jste nechala vyniknout soupeřku, paní Ludmilo. Terko, dobře, chválím vás. Rozpočítávadla, naše hlavní téma. Krokodýl, krokodýl, troje boty prochodil. Je to podle Josefa Kainara. Teď prosím, čtěte tu vaši tajenku. Na čtvrté se nezmůže, všude bláto kaluže. Je to tak, je to přesně. 30 vteřin do konce této hrací části. Jak to dopadlo? Paní Ludmila, 4700 bodů. Tereza, 5400. Hezky jsme se rozehráli, ale pojďme se teď připravit na to, že v další části se bude rozhodovat o tom, kdo postoupí do finále. Sledujete českou tajenku, před námi druhé soutěžní kolo. No a my se pustíme do zajímavostí, konkrétně zajímavosti o myšlení. To mě zajímá, k čemu se propracujeme. Tedy jdeme na to, začíná další soutěžní část. Zajímavosti o myšlení. Terezo, začínat budete vy. Tak jaká je ta první zajímavost? Hádejte. K jako Karel. M jako maminka. S jako Sára. R jako Radim. P jako Petr. L jako Lenka. A jako Alena. O jako Olina. I jako Ivana. E jako Eva. Co dál? Prosím písmeno. J jako Jana. U jako ucho. V jako Věra. T jako Tamara. Ž jako Žížala. A poslední slovo nám chybí. Ž jako Řeřicha. Výborně, čekám hádání od paní Ludmily, která se zatím neozývá. Pokračujte. No, chtěla bych hádat. Chcete hádat? Ona to vidí. Dobře tedy, dobře. Paní Ludmila se přihlásila, že chce hádat. No a Tereza se k tomu musí vyjádřit. To znamená, že přichází ten okamžik, kdy já se ptám vás, Terezo, budete, protože jste na tahu, budete hádat vy ano nebo ne? Ano. Dobře, já vám teď přečtu zadání. Zajímavosti o myšlení. Já musím akceptovat to, že jste poprvé v České tajence a že u té televize a tady ve studiu to je trochu jiné. Čtu zadání pro vás. Zajímavosti o myšlení. Jaká je ta první zajímavost? Terko, čtěte, prosím. Víte, že i přemýšlení spaluje kalorie. Jsem myslel, že přemýšlení bolí někdy. No, to bolí. Tohle je správně. Máte body, získáváte je. Pokračujeme dál. Opět zajímavosti o myšlení. Paní Ludmilo, teď přichází vaše parketa. Druhá zajímavost. Co tvrdí řada odborníků o lidském mozku? Pojďte na to. M jako Marie. To jste nezačala dobře. A? Tereza. K jako Kamila. Aha. Máte to zpátky. Z jako Zita. Už tam budeme. Pojďte. N jako Nela. S jako Simona. V jako, máte 6000 bodů. V jako Věra. A jako Alena. E jako Eva. I jako Ivana. P jako Petr. Ano. R jako Radim. Mhm. Z jako Zuzana. Teď může paní Ludmila, získejte body, pojďte, potřebujete je nutně.
Minuta do konce. L jako Ludmila. Prosím, písmeno. Pojďte něco zkusit. Paní Ludmilo. K jako Kamila. Bohužel, Tereza. O jako Olina. Dobře. Ch jako Chrudim. C jako Cecílie. T jako Tereza. Ř jako Řepa. D jako David. Můžu hádat. Vy si to sama chcete dohádat, mohla jste jít po písmenkách, klidně, dobře, je to vaše volba. Protože jste na tahu, tak se můžu ptát jenom vás, jasně. Jestliže chcete hádat, můžete, hádejte. Zajímavosti o myšlení a teď samotné zadání. Co tvrdí řada odborníků o lidském mozku? Není schopen... Počkejte, až řeknu teď, tak čtěte. Dobře. Terko, můžete mi to prosím přečíst? Není schopen plně pracovat před 10. hodinou ranní. Je to tak i u vás v praxi? No, já myslím, že nikdy i ani odpoledne není schopný pracovat. Ale teď jste to zvládla. Skvěle. Body získáváte, no a my jsme se dostali k závěru i druhé hrací části. Ale já teď nejdřív vyhodnotím druhou 4minutovku druhého soutěžního kola. Paní Ludmila, 100 bodů. Vy jste se nám nějak zapomněla, nějak se vám nechtělo hádat, nebo jste si to tady užívala trochu jinakým způsobem. Za to, Tereza, tu jste paní Ludmilu nechala vyniknout. Vy jste jí to všechno darovala. 11 500 bodů ve druhé části. Vy jste červenáte. No, jsem nečekala vůbec. No, 16 900 bodů pro vás celkově. Paní Ludmila, celkově 4 800. Terezo, vám se dařilo, přálo vám štěstí, jste dnešní druhou finalistkou. Gratuluju vám. Děkuji. Milé dámy, pro obě z vás je teď připravená mezihra. Jdu vám nabízet 3 ceny. Mám zde sadu příborů Rio od společnosti Kika. Pak je tady roční předplatné časopisu Interview a pak ještě kosmetika Baby Sensitive. Jako první volí vítězka a postupující Tereza. Tak dvojku. Dvojka. Máte roční předplatné, gratuluju. Co paní Ludmila? Moc si přeju, abyste jela domů s nějakou pěknou cenou. Měla jsem 4 děti, tak 4. Jasně, dáme 4. Je tam kosmetika, Baby Sensitive. Já si myslím, že ta třetí cena byla na trojce, tak mi to tak napadá, hezky to svítí. Dobře, tak nic. Říkám jednička? No, tak tam bych se trefila 5, pochopitelně, že tam bylo nic. Paní Ludmilo, pro vás cena útěchy na 1/4 roku, předplatné časopisu 7. Cena útěchy pro vás. Díky, že jste vážila cestu. Přeju vám hodně dalších povedených tancovaček, protože ráda tancujete, jak jste říkala. Pozdravujte pana manžela a děkuju. České tajence za 30 minut zase na shledanou, ano? To víte, že přijdu. Budeme moc rádi a pozdravujte vaši velmi početnou rodinu. Mějte se skvěle. Děkujeme, na shledanou. Na shle. Jedeme dál, sledujete Českou tajenku a před námi je už finále. Přichází zásadní okamžik České tajenky. Obě dvě naše finalistky, které postoupily ze základních hracích kol, budou bojovat nejenom o prestiž, ale především o body. A ty body pak následně ve směnárně mohou vyměnit za peníze. A když budou dostatečně úspěšné, tak se jim podaří získat třeba i jackpot. A ten má dnes hodnotu 25 000 a k tomu 200 korun. Krásná částka, tak já doufám, že dnes budeme opravdu úspěšní a že se bude dařit. A propo, Pavlo, vy jste minule zvítězila. Kolik že jste získala peněz v té závěrečné hře o jackpot? 6090. 6090, což bylo minus 50% z vaší výhry, ale doufala jste v ten jackpot? No tak samozřejmě, každý doufá. No jasně, já jsem taky doufal, ale on to šlo těsně vedle. Vás jsem se už ptal na začátku, ale Terezo, vás ne. Kdyby přiběhlo těch 25 200 korun, kdybyste teda zvítězila, tak zásadní otázka, kam by šlo těch 25 200 korun, tedy ta potenciální výhra? Tak asi bych zbalila kamarádku, ale bychom někam na wellness. Jo, užít si no, to. Jasně. Jo, tak to je hezký. Investovat do sebe, do zážitků, ano. Do těch radostí. No, je třeba se tak trochu občas rozmazlovat. A já vás teď všechny rozmazlím dalším tématem. Bude stát za to. No. Pověry o těhotenství. Co tady smějete? Už jste byla těhotenství? Ne, právě, že ne. Tak si to pojďte poslechnout. Co mě čeká? Začíná paní Pavla. Prosím, připravte se. Když ženu v těhotenství bolí zuby, bude to děvče. Začíná finále jako první Pavla. Prosím. N jako Nataša. Tereza. Aha. K jako Kamila.
D jako David. Ž jako Žižala. P jako Petr. Y. J jako Jana. I jako Ivana. L jako Lenka. U jako ucho. A jako Alena. E jako Eva. Chce hádat paní Pavla. Terezo. Já si to nechám. Vy si to necháte, dobře. Pověry o těhotenství. Já teď přečtu zadání pro Terezu právě teď v tomto okamžiku. Když ženu v těhotenství bolí zuby, bude to děvče. Prosím, čtěte finálovou tajenku první. Když ji ale pálí žáha, bude to kluk. Souhlasíte, Pavlo? Určitě. Je to tak, body získáváte. Důležité finálové body. Pokračujeme dál pověry o těhotenství. Těhotná žena nemá podlézat šňůru na prádlo. Tak to vyluštěte, když se to usmějete. K jako Karel. L jako Lenka. P jako Petr. V jako Veronika. Pokračuje Pavla. B jako babička. N jako Nataša. T jako Tomáš. D jako Dáša. Nebo diskotéka. Přesně tak. R jako Rudolf. A jako Alena. Výborně. Y. I jako Ivana. Děkej. E s háčkem. M jako Míša. O jako Olina. Budu hádat. To se nám dlouho nestalo, abyste se sešli v jedné vteřině s touto větou, ale protože Pavla je teď na tahu, tak je to jasné, hádáte vy. Tedy přečtu samotné zadání. Pověry o těhotenství. Těhotná žena nemá podlézat šňůru na prádlo. Zajímavá pověra. A proč? Prosím, čtěte. Aby dítě nemělo omotanou pupeční šňůru kolem krku. Řekla byste to jinak, Tereza? Já bych to řekla úplně stejně. Já vám gratuluju. Je to vaše A body. Jednoznačně získáváte. No a řeknu vám, že na začátku to bylo hodně těžké asi pro vás. Jste polkla nějakou hořkou pilulku, protože začala jste a hned začala Tereza. Jak se dohání tento handicap psychický, když najednou člověk by se chtěl rozjet a vy to umíte, se rozjet v české tajence a najednou nic? Je to těžké, ale je to pořád jenom hra. Říkáte to krásně, ano, je to hra. Jak dopadla první hrací část? 4 minuty jsou za námi a je to velmi vyrovnané. I přes to, že Pavla nezačala příliš dobře. Tereza, 5400 bodů, tady vládne spokojenost jo. Asi. No, aby ne. To přišla užít. A Pavla, to jsme rádi. A Pavla, 5500 bodů. Jak říkám, téměř plichta, ale pojďme dál. Jsem zvědav, jak to vlastně dneska dopadne. Sledujete Českou tajenku a televizi Barrandov. Sledujete finále téhle české tajenky. Za 4 minuty už budeme moudřejší a budeme znát jméno vítězky tohoto vydání našeho soutěžního pořadu. Před námi je další zadání a další téma. Texty dvojice Vodňanský zkoumal. Tentokrát je začíná Tereza. Prosím, zadání pro vás. Přilákejte gorilu na kuřátko na grilu. Pojďte na to. K jako Kamila. R jako Radim. L jako Lenka. P jako Petr. S jako Sára. Může Pavla. D jako Dáša. T jako Tomáš. Ch jako Chrudoš. Dobře. Celkově je srovnáno, dámy. Prosím. Takže... Písmeno. N jako Nataša. A má to zpátky Tereza. M jako Marián. Ne, Pavla. Z jako Zuzana. Tereza. V jako Věra. Taky ne.
Pavlo. B jako babička. Jako kdybych vás začaroval na půl minuty. Prosím písmeno, pojďte. H jako Hana. Ne, Tereza. Prosím písmeno. Písmeno, pojďte. Vy co? Jako Žižala. Ne, Žižala ne. Pavlo. A je to drámo, milá dámo. Pojďte, prosím. Písmeno. Co jako Cilka? Těsně vedle. Tereza. Že jako Řepa. Konečně, trefa. O jako Olina. No. U jako Ucho. E jako Eva. Důležité písmeno. Č jako Čeněk. Budu hádat. Akce hádat Pavla. Terezo, co vy na to? Budete hádat vy, nebo necháte vyniknout soupeřku a získat finálové body? Teď mi odpovězte. Nechám si to. Dobře, jasně. Texty dvojice Vodňanský zkoumal. Zadání. Přilákejte gorilu na kuřátko na grilu. Čtěte dál. Kuře dobře upečte a pak rychle utečte. Naprosto přesně, je to tak, body získáváte. Pokračujeme. Texty dvojice Vodňanský zkoumal. Pavlo, teď hádáte vy. Znám člověka ze Sobotky, ten nosí jen polobotky. T jako Tomáš. A jako Alena. E jako Emil. I jako Ivana. O jako Ondřej. M jako Marie. U jako Uršula. Může Tereza. Je to drama. Je to drama. K jako Kamila. S jako Sára. P jako Petr. Aha. D jako Dana. H jako Helena. Bohužel. Může Pavla. L jako Lída. Ano, to je to písmeno, které jsme chtěli slyšet. B jako Božena. Pěta 30 vteřin, prosím písmeno, pojďte. Y. Ano. Písmeno. R jako Radek. Ano. Kdo bude hádat, rozhodne. 20 vteřin, pojďte. Prosím písmeno. Nevím. Tak třeba V jako Václav. Je tam. 10 vteřin, poslední písmeno, pojďte. A budu š jako Šimon. Š jako Šimon je tam a je to dobře. Milé dámy, drama do poslední vteřiny. Kdybyste to sledovali, ty body, já jsem to tady viděl a mám oči jako bolvy, obě dvě. Texty dvojice Vodňanský zkoumal. Znám člověka ze Sobotky, ten nosí jen polobotky. Pavlo, protože jste vy získala tuto tajnku, přečtěte mi ji, prosím. Má polokabát, 5 polokravat a k pološlím polospodky. Naprosto přesně. Musím říci, že jste uhodla tu tajenku asi 2 vteřiny před posledním závěrečným limitem. Kdybyste to nedala, tak by to dopadlo úplně jinak. Poslouchejte dobře. Ve druhé části Tereza 5600 a vy, Pavlo, 5800. Ve druhé části jste zvítězila o 2 písmena. A teď poslouchejte celkové výsledky. Tereza, 11 000 bodů a o 3 písmena. O 300 bodů vítězíte vy, Pavlo. Vy jste ve finále získala 11 300 bodů. Velmi těsný výsledek. Musím říct, skvělý souboj. Napínavý do poslední vteřiny. Dámy, děkuju. Doufám, že vy jste se také skvěle bavili. Připravená je mezihra a právě pro vás, jakožto vítězku téhle české tajenky, jsou připraveny 3 ceny. Které to jsou? Lazaněra od společnosti Ceptr, dále roční předplatné časopisu Instinct a 3. cenou je balíček z doplňky stravy, do soutěže věnovala společnost Pharma Active. Trefte se do nějaké ceny, kterou si přejete. Já bych to viděla tu lazaněru. Dvojka. Máte ji na dvojce, dobře. Je tam roční předplatné. Mě zajímá ta lazaněra. 4, říkám já.
No, vidíte, teď bych to trefil. Trojka nic. Ano. Terezo, co vy trefíte jen tak jako mimo hru? Já si myslím, že pětka nic. Pětka nic, dobře, schválně. No jo. Vidíte, teď se vám daří jednička, jasné, že tam byla ta poslední cena, tedy doplňky stravy. Pro vás, Terezo, mám tady cenu útěchy. Čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Děkujeme, že jste přišla do České Tenky, že jste nás obdarovala mnohými svými úsměvy a za půl roku se těším na shledanou. Ať se vám daří, mějte se pěkně. Pokračujeme dál, sledujete Českou Tenku, před námi je směnárna a za pár minut budeme hrát také o dnešní jackpot. Sledujete Českou Tenku, jsme v té úplně poslední závěrečné části, ve které ovšem nabídneme, myslím, Pavlo, velké drama, protože vás čeká směnárna a pak si zahrajete o jackpot. 11 300 bodů, to je váš bodový zisk. A to vás opravňuje k tomu, že za jedno slovo, které uhádnete, získáte kolik korun českých, to je otázka na vás, abyste se mi hezky rozehřála. To po mně nemůžete chtít teďka. 1130 korun. Když budete maximálně úspěšná, to znamená, že získáte 10 správných odpovědí, máte 11 300 korun. Jinak znáte ten princip, ten postup směnárny, 100 vteřin, 10 otázek. Pakliže dáte 10 správných odpovědí, budeme mít velkou radost a pak jdeme do hry o jackpot. Můžeme se do toho pustit? Můžeme. Dobře. Právě teď začíná směnárna. Otázka číslo 1. Místo, kde se filmuje. Plac. Skvěle. Dvojka. Nástraha v boji. Past. Lest. Trošku jinačí výraz, nevadí. Středověký strážník. Byřic. Výborně. Čtyřka. Mezi okem a muškou. Tak dál. Hledí. No. Otázka číslo 5. Prostor pod kostelem. Krypta. Výborně. Šestka. Minuta do konce. Sebranka. Verbež. Přesně. Sedmička. Velké břicho. Panděro. Je tam panděro. Osmička. Pochodový útvar. To dáte. Já vám věřím. Pochodový útvar. Tak nevím dál. 4 stup. Mm. 9 předposlední. Dost času máte. Stížnost na koupený produkt. Reklamace. Výborně. Zdravíme všechny reklamační oddělení. A otázka poslední. Námořní úřad. Máte 22 vteřiny. Ne, admiralita. Vy jste nám dala adminarita. Jo, já jsem se tam toto zapletla. To nevadí, ale i přesto, že jste se zapletla v té admiralitě, tak máte 6 správných odpovědí. To znamená, že jste získala celkem 6780 korun. Za mě spokojenost. Za mě jednoznačně. Taky. Děkuju. Pojďme tedy do závěrečné hry o jackpot. A teď ta závěrečná hra s čísly. Jackpot, dnešní hodnota 25 200 korun. Druhé nejbohatší pole je vaše výhra plus 50%. Zde se dostáváme nad 10 170 korun. Pole třetí je vaše výhra 6 780 korun. Další pole je vaše výhra minus 50%. Zde jsme na částce 3390 korun. A pole poslední, závěrečné, to je bankrot a to je s nulou. Bankrot jste ještě nepoznala a doufám, že ho nepoznáte ani teď. Pevně, Pavlo, to věřím. Jasně. Poslední otázka. Co tam tedy dáte? Které číslo? Dáme dvojku. Dvojku? A bude tam jackpot. Opravdu? Hmm. Tak se na to pojďme podívat. Číslo 2. Je to malý jackpot, je to vaše výhra 6780 korun. Kačky jsou doma, jsou pod střechou, jsou pod stanem. Kde byl jackpot, kde byl bankrot? 4 jackpot, 5 bankrot. Měla jste variantu 2? Ne. Zaplať pán Bůh. Peníze jsou doma. Pavlo, jak jste si užila dnešní Českou Tenku? Užila, bylo to napínavý dneska a fakt adrenalin.
Za dvoje účinkování, dvakrát jste tady byla, dvakrát jste zvítězila, dvakrát jste v té závěrečné hře o jackpot získala peníze, máte tady u mě v této obálce 12 870 korun. Tyhle peníze se nepůlí. I kdybyste příště, doufám, že přijdete, vypadla v prvním kole, tyhle peníze jsou jednoznačně vaše, s nimi odcházíte. Příště dorazíte, taková formální otázka. Dorazím. Těším se na vás. Děkuju, po třetí a bohužel naposledy. Nevadí. Nevadí, ale ta trojka je před námi, tak si to pojďme společně užít. Pavlo, mějte se hezky, nashledanou. Děkuji, nashledanou. Končí Česká tajenka, děkuju, že jste se dnes dívali, tak se nezapomeňte podívat i příště. Po třetí a naposledy tady bude Pavla. A kdo ví, příště tady třeba možná budete vy, když vyplníte formulář a přihlásíte se sem k nám do soutěže. Mějte se moc dobře, nashledanou. Tak a je to.